Nazdar lidi, já vás zdravím u dalšího gameplaye, zápas České extraligy mezi Mladou Boleslavou a Kometou Brno se právě začíná i tady na kanále Wowhacky TV. Vítám vás, zdravím vás a pokud se vám bude zápas gameplay líbit, zanechte mu like a pokud budete kanál odebírat, budu moc rád. Pokud ho už neodebíráte, těm všem díky a na vysvětlení hraju za domácí týmy všechny gameplay, aby jsem si zahrál a snažím se vítězit, ale někdy to vyjde, někdy ne, teď to bude faul, z úvodu sekání Holíka. 2 minuty pro hráče Komety, no a znamená to přesilovou hru. Domácí tým. Takže Mladá Boleslav se bude snažit využít početnou výhodu. A bylo to i přímá střela na bránu hned z Bulí. Na přihrávka. Zatím to není ono. To byl to rehit. Kometa se brání dobře. Tenhle oslavovce. A protiútok, nádherná, celý gól neplatí. Asi tam je faul na brankáře, ano. Tak to je škoda. Už jsem se chtěl těšit. Bohužel gól neplatil. Pořád je to 0-0. Je to faul na brankáře, co se dá dělat. Ale teď Mladá Boleslav má druhou šanci, opět protiútok, ale tohle bylo špatné. Furt chytá. Jednou už inkasoval, ale měl štěstí, protože to bylo na něj faul. Rozhodčí gol neuznal. A druhé straně, podívejte se, Kometa ještě je to spackal. Myslím, že to bylo flek. Ano, flek. Ten se tam zbytečně zaseknul s kotoučem. Místo toho, aby zakončoval, ale mě to vyhovuje. A co bude z tohto, tak spoza brány. To bylo zamýšleno. Pojďme. Šance pro Mladou Boleslav opět. Zakončení, furt vyráží. To zabrání, to nevyšlo. Snaha domácího týmu o vstřelení úvodní branky, ale ani teď. Slibná to příležitost. Bohužel ne a ne. Dát patný gol, že jo. Ale Mladá Boleslav výborně napádá. Kometu už ve vlastním obranném pásmu. Dobře. Raději takhle. Nerozehrávat to. Kolár Sedláček. Útočníci ze Šalem. Za Kometu.
No ale na druhé straně se tam mohl dostat do zakončení hráč domácích. Teď ale jsem zaskočen já, protože Kolár skoroval. A myslím, když se na to podíváme, tak byl to odražený kotouč od zadního mantinelu. Díváme se na to takhle. Tady vidíte střela ponad, odraz od zadního mantinelu a Kolár takhle k tyčce. Wow, takhle trefil to parádně. Podívejte se na tu skulinku. Wow. Milimetrovej zásah do černého. No 1-0 pro Kometu. Já se nic dělat. Musíme hrát dál. Ale dávat bacha, dávat pozor na tu obranu. Začal být Strömberg, Wincour, útočníci Komety na lize. Dobře, Zatovič, Strömberg. Byl to faul. Čotka. Dobře. Hora Boleslav dostal kotouč. Aspoň do středního pásma. A zpátky. Dobře. Pojďme. 2-1. Protiútok, ale lehká práce pro Furcha. 4 minutky a 8 vteřin do konce první části. Kometa vyhrává tady 1-0. Už se začal ten reálný zápas. Buda Boleslav teď vyhrála Bully. Oh. Od modré čáry střela, která nebyla vůbec špatná. Zbožil za Kometu na Bulí, prohrál. Což je fajn, že se mi teď daří vyhrávat Bulí. 2,5 minutky do konce první části. Takhle jsem to nemyslel, ale Vada Boleslav je backendový pokus. Teď to byl zákrok na hraně. A faul se nepískal. Nevylučovalo se. Ostrý zákrok. A končí se první část. Tak zatím tady Kometa vyhrává 1-0, i když i Mladá Boleslav skorovala, ale ten gól neplatil, protože to byl faul na brankáře. Kometa dala platný gól, ale na střel je to 6-3 ve prospěch Mladé Boleslavy. Můžeme udělat změny ve formacích. Aby jsme to trochu oživili, dáme Kousala do první řady, Jakub Kotala půjde do druhé, Bicevský a Jan Eberl půjde do třetí. Vyzkoušíme to takhle, ještě strategie. Promiňte, že to tak zdržují, ale nastavím více střílet, více energie.
Druhá formace dáme tlak na bránu. Třetí formace více nahazování. Střílet tak středně bych řekl. Energie zůstane a blokování. No a čtvrtá formace více blokování. No, uvidíme. Je před náma druhá část. Zdravím vás všechny, kteří jste dorazili na stream. Jdeme a zkusíme srovnat. Alespoň to bude takový první kluček. K tomu, abychom začali od znova. Pojďme na to. Minutka už uplynula z druhé části. Protiútok komety. Zakončení, ale bylo v pořádku. Brankář to viděl. Škoda. Tohle mělo být jinak. Zakončováno. Na druhé straně kometa ščotka pálí. Hodně nepříjemná střela. Na druhé straně... Co to mělo být? Zkažená, spackaná akce. Domácí. No tak. Kometě se stačí jenom bránit víceméně. Vyráží do protiútoku. Protiútoku a teď zákrok Furka. Přikryl kotouč, uklidnil hru. A už je tam Zaťovic, Strömberg, Vincov na ledě za kometu a Strömberg vyhrál bůj. Kometa teď útočí. Dobře. No, ne celkem. Tak teď to bude vyloučení. Sekání. Janošik. Je vyloučena 2 minuty. Kometa si zahraje přesilovou hru. No. Jo, bylo tam to seknutí, bohužel. Mladá Boleslav se musí bránit. Přesilovce Kometě. To teď nevyšlo. Zakončení dobře. Tak částečně. Protože to je třeba odpálit. Dobře, až teď se osvobodila. Mladá Boleslav dokonce i zakončení. Půl minutky do konce přesilovky pro kometu, no a dorážka ještě, že byla nepřesná. Tak, tohle mělo v oči. Myšlenka dobrá. Přes brankoviště přihrávka, Strömberg. Nedal go, naštěstí, pořád je to 1-0. Z pohledu domácích je to jenom jednokolové vedení. Vyhrané bůví, dobře. A špatná přihrávka. Dorážka, tak. Pozor na to, ještě zákrok. Wow. Okolný kotouč. Ale přerušit hru alespoň. No. Tak. To je to.
příliš velký tlak. Kolik to daleko? Už toho bylo moc, fakt. Bylo to cítit, kolik to zatlačilo. Střela těsně mimo. Ale 4 minutky do konce druhé části. Kolik to přichutí. Pojďme, zkusme to snížit. Ne, takhle to nepůjde. Velcí fanoušci jsou hodně nespokojení. Nevím proč. Nevychází žádný protiútok ani založení akce. Je to hodně uspěchané. Pro Kometu. No tak, třetí čas musí být mnohem lepší ze strany domácích. Není se na co šetřit. Ještě střela. Daleko z toho nebyl. Holík proti Cevsky Sovi. Kolik vyhrál Bully. Konec druhé části. Po 40 minutách 2-0. Můžeme zkusit ještě změnu v sestavě. Kotala půjde do první a Šťastný do první řady. Mario Lunter půjde do třetí. Pojďme. Zkusme to srovnat. Není co ztratit. Můžeme jen už získat vlastně. Dát 2 góly. To se dá. Ale chce to zlepšit hru. Především útoční fáze. Takhle ne. Spěchá přihrávka. A hned toho Kometa využila. Navazování 12-6 v prospěch Komety. Holík proti Bicevskisovi na Bully. Holík úspěšnější. No, ještě že tak. 3-0 to už bylo hodně špatné. Musíme to středem, ne. Tam se nedalo projít. Kometa dobře brání. A zkusíme to střelou a porážka z úhlu. Ještě jeden pokus. Střela. Tečovaný kotouč. To byla slibná příležitost. Ale nepadnul z toho gol. Albert Kotala šťastný. Prohrané Bully. Dobře. Šťastný. Ale no, Šťastný to zkoušel individuálně.
docela, ale jako v pohodě. Tohle střelu viděl. Ale je to lepší, než ztratit kotouč na modré čáře. Kotala proti Strömbergovi. Strömberg úspěšnější. Zatovič. Strömberg. Dobře. Tak tohle jsem myslel jinak. Šťastný. Nevybojoval kotouč. Ta zakončovala 10 minut a 9 vteřin do konce třetí části. Mladá Boleslav potřebuje střelit minimálně 2 góly, aby si vynutila alespoň prodloužení. Ale Kometě se daří. Utváří si dostatek příležitostí. To je domácí tým. Střela. Myslím, že to šlo mimo bránu. Za bránu ani takhle to nepůjde. Tak červený kotouč. Střela, no, dokud mi to ne, faul. Snaha o dorážku a Beránek fauloval. Tak tohle je špatné, ale hodně. No, snažil se tam dorazit ten kotouč. Byl přemotivován. No a Kometa má přesilovku k dispozici. A nesmí dát gól, to už by bylo hodně špatné. A tak je to 0-2, ale mohlo to být 1-2, gól v oslabení. Mladá Boleslav. A je docela dobře tohle oslabení. Flek holí Koblížek za Kometu na téhle přesilovce. No, Kometa už nepotřebuje dávat góly. Vyhrává 2-0. A co Mladá Boleslav? Dokáže ještě srovnat. Jo, lopačku furtka. Skvělý semafor. 4 minutky 40 vteřin do konce. Třetí části 23-17. Nastřelí ve prospěch Komety. Jistě to zakončíme. Nedá se. Kometa dobře brání. Ten dvoukol je vedení vlastně. A pojďme ke předu. Tak nic z toho. 2 minutky, no. Málo to času pro Mladou Boleslav. Tečovaná, tečovaná, zblokovaná vlastně, ani neprošla na bránu. Poslední minuta se začala, nedá se říct, že by Mladá Boleslav neměla šanci na gól, ale prostě furt drží čisté konto. Kometa ještě zakončovala, bude vazování, Flek holí Koblížek na ledě,
se pohlo od reální furka. Tak, co to mělo být? Nepovedená akce. Další zákrok. Asi nejlepším hráčem domácích tady v tomhle gameplayu je brankář. No a za Kometu. To. Celý tým bych řekl, že hraje solidně. Každá jedna formace mi dala zabrát. A bohužel tohle absolutně nevyšlo. A prohrál jsem na nulu. Ještě zakončení už neplatí. 0-2 z pohledu mého, z pohledu Mladé Boleslavy. Sorry no, snažil jsem se, tam zápas mi nevyšel. Kometa byla lepším týmem, třeba to uznat. Dala 2 góly, uvidíme, jak dopadne ten reálný zápas. Díky moc, že jste dorazili, že jste sledovali gameplay a že sledujete tenhle kanál. Nezapomeňte dát kanál odběr, pokud ho neodebíráte. Díky moc každému, kdo tak učinil. Ahoj.